Vaše nová knížka Kamínky z Toulavých bod vezme čtenáře do spousty zemí světa. Jak tyto vzpomínkové, cestopisné textíky vznikaly? Vznikaly přímo na místě nebo s odstupem? Ne, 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 ne. Já vlastně e, jsem a priori vůbec nepřemýšlel, že takovouhle knihu napíšu. Mm -hmm. Ten nápad přišel až po čase, až jsem měl už lecos nacestováno. A prohrabával jsem se neskutečnou hromadou fotografií. a Říkal jsem si, eh, to je škoda, to je prostě škoda nějak nevyužít, ale psát se mi cestopisy nechtělo, protože jinak si myslím, že to moc neumím. A jednak eh, já samotné cestopisy o jednotlivých zemích eh, jsem nečetl moc rád, i když mám načtené cestopisy Batličkovi, Zikmunda, Hanzelku, Anenkovi, všechno. A koho všeho, ale, ale připadalo mi to vždycky trošinku potom, e, že spíš autor e, si dělá vzpomínky sám pro sebe, mm -hmm. než pro toho čtenáře. A e, pak jsem přišel teda na nápad napsat jenom pocity, pocitovky. Nepsat mm -hmm. o té zemi, Kostarika e, má tolik obyvatelé, skládá se a umývá nad dvěma oceány a tak, ale napsat. Jak, jak jsem šel k Kostarice, pral jsem a představoval jsem si film Cestu do pravěku, mm. že to tam přesně takhle vypadalo. Mm. Když jsme pluli tou lodičkou, tak najednou tam vylezl ještěr, tam vylezlo tohleto a, a byl jsem z toho úplně uchvácen a vzpomněl jsem si právě na cestu do pravěku. Takže takovýhle pocity jsem chtěl zachytit, jak na mě ta země působila. Eh, ve mně, jak mě oslovila, nebo s kým jsem se potkal, s kým jsem zapředl rozhovor, který eh, jsem si zapamatoval. A eh, proto kamínky z stoulavých bod, protože, jak píšu v prologu, eh, eh, ta, ten kamínek v ty botě tlačí a dokud ho nevytřepete, tak tlačí furt. Mm. A já jsem měl některé příběhy, které mě tlačily v hlavě, a jsem jsem mě nevytřipal na ten papír, tak prostě by mě tlačili furt, tak jsem jednou krásně ona se a začal jsem stát tuto knížku. Na kterou cestu nebo zemi se vám nejkrásněji vzpomínalo? To se nedá říct úplně, protože jako personifikovat jednu, dvě, tři. Samozřejmě člověk někde se může cítit líp, někde, hmm. no někde ho zaskočí nemoc, i to se mi stalo, ale, ale to nevypovídá nic až o té zemi. Mm -hmm. že jo? To je pocitová záležitost. Samozřejmě, můj úlet je, a už od 80. let minulého století, jsem hltal všechno, co napsal Pavel Pavel o Velikonočním ostrově. Mm -hmm. uh, protože to bylo pro mě tak neskutečně vzdálená záležitost. Když jsem... V, si říkal, no tam v životě bych ne, nemám šanci se dostat. A tak trochu jsem Pavlu Pavlovi záviděl. A četl jsem opravdu všechno, co vycházelo, kde. A on napsal o tom nádherný, nádherný, věci. A tak jsem se nějak upnul na ten velikonoční ostrov. Nikdy v životě by mě nenapadlo, že se tam někdy odstnu. A tenhle jsem si splnil, byl jsem tam, byl jsem uchvácen. Takže Snad ten velikonoční ostrov se trošku vymyká, ale a priori, abych jel někam jenom, protože že, že si budu myslet, že to je ono to správný, tak jako to ne. Na závěr tohoto kratičkého rozhovoru vždycky čtenáře se snažíme nalákat na další projekty autora. Co chystáte vy? Máte už nějaký námět, nebo to necháváte zatím otevřené? Uh, strašně nerad mluvím o tom, uh, co bych chtěl, protože se mi stalo párkrát, jsem o tom mluvil a do dneska jsem to nenapsal. Mm -hmm. Ale nějaký námět mám, protože když jsem tu knížku vydal tak uh, a četli pár mých známých, mnozí přijdou dneska sem na besedu, tak uh, mě upozornili a ještě tohle jsem nedopsal. Mm -hmm. a, ještě to, a já jsem si pospomínal na příběhy, které by si zasloužili být v té knížce. Takže mám trochu... Pocit, že bych měl udělat už dneska nějaký doplněný vydání, anebo úplně novou knihu, kterou bych zase pojal trošinku jinak, ale říkám, je to zatím jenom malinko v hlavě a nerad bych mluvil o projektech, který nevím vůbec, jestli si mm -hmm. budu realizovat. Takže vám budeme moc držet palce spolu s našimi diváky, aby to všechno co nejdříve a co nejlépe dopadlo. A samozřejmě přeji knížce i vám, ať se vám co nejlépe daří. Děkujeme Děkuju za rozhovor. Děkuji moc a já přeju zase vám a knihcentru vůbec, protože knihcentru, u jeho začátku jsem byl od samého, od samého počátku, tak aby se mu dařilo, jak se mu zatím daří a aby dělalo pro knížky a pro autory to, co pro ně dělá. Děkujeme moc.